Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tady to je mapa, kterou jsem hrál někde zhruba, tuším, že ke konci července, ale pak jsem ji nakonec nedohrál, protože jsem tenkrát už neměl, myslím, nějak čas, nevím proč. Video mělo tenkrát 23 minut a zbývá mi tady poslední mapa, čili tady to je ta mapa od fanouška, jmenuje se tady takto video, jestli chcete, já vám odkaz na ní dám i do popisku videa, tohle, takže se na ní můžete podívat, jak jsem to hrál, jak jsem tenkrát failil. A asi si to můžeme i tady přečíst. Taky tady zničil hnedka tu první cedulku s těmi pravidly, čili jsem se musel zase něplat na video, aby jsem mu řekl, co tady bylo. Takže pravidla, takže neníšte bloky a nechoďte mimo mapu, nečítujte, nepodvádějte, užijte si mapu, hraj na míru milovnou, asi obtížnost, to tam je. Zekir. Co tam bylo za cedulku? No jeho čeno. Proč se zničil? Uh. Já už asi vím, ten channel nebyl tam Jan Chabada 1. Já se možná pamatuju. Love story. Vyspíme se? Není noc. Dáš noc? Ale to už je posun na sebe, na to, že to je jedno. Takže sem jděte jako první. Jo, máte rádi jumpy? Je to jump mapa. To bylo těžké, jo, že? Jo. Tady je to jen o trochu víc těžký. Jeden jde po zelený, jeden po černý. Neskákejte ze zelený na černou ani naopak. Nestopuj video, je to jediná část mapy, zelená je lehká. Ale si to pamatuju, zelená, jaká zelená, what the fuck. Tak teď nevím, jestli jsem zvolený já nebo on. No. Taky, běž si na zelenou, já mám černou. A si pamatuju, že jsem proskákal bílou v pohodě, a pak jsem neskočil tady tu černou. To mi dařilo skočit černou, tak jsem to už ukončil, čili mě zbývá už proskákal akorát tady tu černou. Počkej. Zekir si to vykla pěkně skočí dohromady všechno. Ne! Lák. O ne. A určitě. Co, proskáčeš si to pěkně i tu černou? To čo bylo, mě to vrátilo. Dneska si skočíš. Já jsem si znovu vyzkoušet. Já mám tady na to mám půl vzpomínky, pane, protože pro mě to je nostalgie. Přece jenom tenkrát byla půlka prázdní, bylo všechno v pohodě, na háku. No a mě to vrací. No a já jsem nahoře. Ne! Hej, poslední dva bloky, what the fuck, já držím shift, já jsem idiot. A mě to, jsem si dal home hore a má to vrátilo dole. Teraz má to zase. Nestalo se na kraji bloku? Musí stát tu prostřed. No, a je to tady, prostě já jsem se dostal nahoru, tam jsem spadnul a už to neskočím. Já jsem se nepustil stopky. Dneska máme sobotu 25. dubna, 5 hodin odpoledne. To se teďka jako vědomu, že jsem se nepustil stopky. No vidíš, to je seš nahoře už. Skočil se? Co tam je za cedulku? Skoč do vody, dole za zelenou. Nebo co tam je? Mhm. No ještě tu černou bysme mali. Ne, vydrž, já vím jak to funguje. Skoč dolů, věř mi. Jdi tam a nesnaž se přežít, musíš umřít. Tak jdem na to. Umři, umři taky. A taky pomoc, pomoc, a pálí, pálí, pálí. Au. Já se žijem. Tak, ty máš kreativ. Mě to nezabilo. Ty máš kreativ. Ne, až teraz, já jsem do toho vlašil. No. A chápeš, jak to je teďka, musíš jít sem. Kápeš, tak tam běž. Já jsem se to dal minule, tak já už skákal na tu černou. A to je šestá. Hromada tlačítok, kde je tam napsané LOL. Tak si počkej potom, co tam čeká na tebe za dveřma. Ty vole. Máš tam tu lávu, co? Mhm. Pamatuju si to, pamatuju. Já jsem kukuta, držím shift. To víme. Hej. Jsme srdí, říkám. Hej, já neskočím na ten druhý blok, u ty černý to se nedá. No prestaň horieť, nevím jak jsem mohl sice chytit, keď jsem skočil na bok, ale to je jedno. Iskrička preletěla. Jo, jasně, já to chápu, že se musí skočit na jedno, no tak jsem přece prof... Ne, já jsem nestavil se dvou. No, já jsem za lávo. No, tak skoč do lávy, aspoň můžeš se zase upostovat, půjdeš za mnou... Ganchabata jedna, no. A půjdeš mě hezky pomoci s tou černou. Bledleba. Měl se teďka pěkně hraje hudba, to je pohodička. Já jim malinko zesnívím, ať dívat. Ne, já jsem se odpojil. Já se
jsem kus nebyl a já jsem měl takovou pěknou hudbu. No řekni ty, jo ne. Taková pěkná hudba mě zrovna hrála. Taky asi ti blbne mikrofon. Čo? Blbne ti mikrofon, slyším hučení. To je chučí, mě to je opravdové. Ale hučí. Neučí. Slyším takový ty hnusný v těch sluchátkách, Kir. Kdo ti to spíše? Tej svojí holce, tyjo. Že točí má tě ruší. Co? Nic. A ona vlastně ví, že natáčíš? Co se zahodili? Mare, já vypnu ty mobil. Počkej, já mám telefon, tak lidi, já jsem za chvilku tady. Váš jsem. Tak lidi, jsme zpátky, jak vidíte, jak Zekir už to proskákal, koukal jsem se do konce, má fakt pravdu, nedal si game mode jednak, že teďka jsem mu řekl, že to ještě tak proskáče ještě jedno, ať to je na videu. No a... Co bych ještě chtěl říct? Tak no, co jsem ještě chtěl dobré, říct? Čo? Ty věř dobré, čo? Jo, ty myslíš tamto, ale já skáču v kreativu, počkej. No. A řekl to. Ještě se pozval do konce, že jsem si náhodně dal game mod. No nedal si, koukal jsem se, má pravdu za kid. Výjimečně si ho nedal. Kde to přeskočila žlutý vody? Kde to přeskočila žlutý vody? No, nebo jsem tu už jedně dal já. Nebo v těch druhách jsem všechno vyčaroval. Počkej tam u toho checkpointu. Naproti se nad vstupem. Ne, já jsem si dal home. Bobo, či se toho má to nedvíndím. Počkej, to... já tu budu nechci, já ji zahodím. Vec to. Co? Jo, tohle. No, tak dobře, jak... jak to vlastně chtěl říct? Tak řekni, jak jste... Ne, tak řekni mě, co chceš, abych... Co chceš po mně, abych řekl. Řekni mě, co mám zopakovat. To, že to nie je pravda, že jsi se robil úplně srandu. Dobře, není to pravda, dělal jsem si jenom srandu, ale opravdu nevím co. Ty se jenom hloupí teraz, že si jako žele, bo. Ne, fakt. Já jsem si zase bobo nastavil. Já to musím podívat na to video. Tak už budu u druhého checkpointu. Že kdo mi píše? Že kdo mi píše? A mě fakt? Ale fakt? Já jsem měl potom až ten hovor. Ne, kde teďka budu? Ne, já jsem teprve tady. Ne, já už jsem byl za Českou. No, co si počul ten zvuk o sluchátkách? A že tam... Já už vím, ale... Hej, ale... No. Já jsem měl pak až ten hovor. Au. Vážně, já teď si slyšel, že mě přišel SMS-ka. No, veď dobré, pozor. Jsem ho. Já jsem se s těma neviděl. A já jsem to vám skočil na jeden zátah. Ne. Ne, já jsem dole. Já jsem úplně, no ještě v takový díře, že to je fakt vtipný. Hej, si bože, jak to tu nezabijem, no tak to bude, no. Ne. Na videu ne. Ne. Myslím, že je to čím mám to vtručený. Čo bylo? Nevím. Ne. No prostě musíš běhnout. Ne, počkej. No já jsem si zase nedal ten serhom, zatracená práce. Moje postavička je vaniva. No. Takže nejprve serhom, ať mi to zase nezapomenu, hop. Tak. Tak to čo je... No já jsem si tu dal serhom teraz. Já jsem to přeskočil. Našme. Mě to skončilo dvakrát, já se střelím. S tím s tou brokovní. Zde vlož. A co tam máme dát? Ne. No ne, já už to ajka neskočím. No, proč jsi tam nedal? No, lebo já jsem... Jsi hrál na takovýho týpka, že to prostě skočíš bez checkpointu? No, lebo mám set home. Jo, takhle. Do prdele. Co? Už to povedz. A co? Tyhle. Tak jim, že tě ztratím, tak kde tě je, aby Matěj došel. Já mám home, tak. No povedz to. No dobře. Nebyla to pravda, pekle nikdo nepsal, ale mě taky ne. Nevíme, co předtím ten zvuk byl, já jsem předtím až měl ten hovor a pochybuju, že by to bylo předtím.
Že to bylo kvůli tomu. Ne, debilní plot. Tak já už to za chvíli doskáčem znova. Tak jsem skurvený tu. Potek. Je už ho zaskočil. Tak skočil a zase si umřil. Zase hovoril, že tak to mi píše, nie je pravda. Ten... No ale myslel jsem si to, pane bože. No, tak si... Ale mě nikto nič nenapísal, já mám vypnutý mobil. Mě taky ne. Ne. Ne? To právě... Ne, já jsem měl potom až ten... Já jsem měl potom až ten hovor. Já už tam budu. Budu mít tady tu mapu hotovou. Konečně budu mít ten rest z konce července za sebou. Já už to mám. A ty jsi nehrál tady tu mapu v červenci, já jo už. No. Já se snad ještě zabiju, mě zbývá 4 sedíčka, konečně. Set home. Proč jsi spadnul dolů? Já jsem tu. Ne! Já jsem to přeskočil. Já jsem to viděl. Má to naplňuje. 72 FPS. To... No ale máš najednou 70 FPS, takže ale jsme... Vy jste chtěl točit tu průzkumnou, no. No tak ale tam je rovný svět. Prdělo. No a co, tady máš taky miliardu vlny. Tady máš no taky... A... Jak bys si takové tři prdelé vlny tady máš. To je vlna. Mě je stromy s listami. Ježišmarja, no tak dobře, tak já příště beru nějaký síť. Kde nebudou prostě stromy, kde se spavneme třeba na planinách, OK? Radši nie. Já se střelím, mu mi to zase portlo dolů. Tak a dost. Jednička, byl jsem tady nad tím. No, už mě zdržuj. A nech toho. Zdržuješ. Taky, neníš to. Dobre. Proč to ničíš? Vraď to. Jedna vlna mi spadla dole. Uhu! Au. Home. Home. A ji udám naspět. Jo, poslední dva bloky. Ne, já to zkazím. Já se zastřelím. Jo, fuj, už jsem to skočil dvakrát a naštěstí jsem držel shift, takže to zastavil. Jsem tu. Skočil jsem to. Jupí. Jupí a jej. Zekír, ne. Co se to děje? Yes. Kurva. No, a přesně do checkpointu se strefil, dobře ty. Dobře ty. Já nezamřím, nikdy. Proč tam není voda? Nevím, ani už teď... Ne, ty děláš, ty jsi... Mě to neubralo. No však, no ty jsi cheater. Já jsem cheater, mě to fakt neubralo, se potom pojď na video. No však jsi cheater. Já jsem cheater, mě to fakt neubralo, se potom pojď na video. Umáš. Ani prd, chlapče. Ani prd. A na, ani jsem nedostal fall damage. Když jsem spadnul do vody. Boom. Boom. Počkej, já to chci natáčet pomalejc. No je dobré. Počkej, pomalejc, tak ty... Tak počkej, já si dám kreativ a poletím za tebou. No už to budeš odbuchovat, nebo... No, a tady se ti to malinko nepovedlo, chlapče, tady z té strany jede. Prd. Vydrž, prdka, vydrž. Hezky ty, hezky ty, panečku, tak pojď, že spávám na kaktusy. Tvoje oblíbený kaktusy. Kaktusy, vy smrdi. Aha, to jsou níči, když tam k tomu dáš. Už taky o to jsem věděl. Já vím. A pak tady máš ještě lávu. Ani z nich nezbylo, ale jo, pár jich droplo. Ne, nedroplo. Nedroplo žádný kaktus. Ne, a tu jsou. Ty jsi vzal. No já jsem jich vyhodil, já jsem nějaké zabral. Jak jsem to tam jich prničil. Bedrock. Ups. Tak pojď, ještě tady máš lábu, Zakir. Počkej, ještě toto. Hej, tak teď ti to dobře boostlo. Tady máš ještě. Ne, mě pokládaj. No já to taky chci. No ale říká, nemáš lábu. To je co? To je obsidian? Mhm. Jo. Krát, že to nevím, jestli se ti podaří zničit obsidian. No, to... Počkej, já to ta láva to nezapálí. To by zapálí. Já myslel, že když dáš TNTčko do toho, takže to... Jo, už to hoří. Ty jo, ale nic to neudělalo. No, ale to je... No, vy to půjde, já se tu seknem na to.
A přežilo to všechno. Až na podloží to přežilo. Ten psí já to přežil. Přežil to. Taky to zatím malinko nepovedlo. Počkej, co já zkusím? Počkej, co zkusím? Je, co to je? Hej, tak to dobře odbusto, pojď kam to máš odbusto. Čo? Taky, tady podívejte, písek. Kde písek? Co to je? Jak to odbusto, ne úplně. A pak jsem pěl na video, že jsem ho sem nedal já. Bum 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 bum. Wow, wow. TNT Snake. Končí. Nepovede, chácha, nestih to, je taky ostrouček iba. Ať tě odbuchnem. Něco ostalo? Jo, ostalo. Nepojedal by som. Jdeme ještě raz TNT Snake. Já už budu muset končit. To je často. Čeká to teď. To končí. Posledné položené TNTčko. Tu dáme k tomu tyto hojny. Položíme. Aj boj! Aj boj. Tak to pojď. Kde jsi? Tady. Pod tebou. Počkej, si dám větší tu. Pěkně stalo. Počkej, já taky to zkusím. Nevím. Podle mě tu nějaká parkour arena ani nebyla. Já tady vidím akorát nějakou lávu. Tu byla ještě cedulka, nebo něco napísané. To skoč do vody. To teraz to je skoč do lávy, kámo. To je tady voda. Tyjo, pěkně jsi to... Tyjo, pěkně jsi to tady udělal. Nevíš, kde jsem. Ty vlastně víš, kde jsem já. Ne? Tak, to ti potom pošlu ten screen, jak to vypadá. No, já to vidím. Já nevím. Kladě, jak mi to pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Taky už se tady zase teďka malinko hrát s TNTčkama. Taky pyrotechnik. Oh, to, co to, to, co je to tu? Se mi nepáčí vůbec, co to. Co to vlna? To má být pěkné bedrock. Tak my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Bíka bum.